Takže není žádný protest proti výsledkům. Ptám se, jestli je nějaký protest, řekněte mě dostatečně brzo, nebo začnu vyhlašovat, už je hodinu po dojetí posledního, ještě je na trati teda, jo? Ale ještě jeden je na trati, opravdu. Ale nevím kde teda, jo? Strop kluci, ale nevím, tady to je napsané, já jsem tady 2 přilepil a řeknu vám to úplně přesně, co to je. Já to odlepím a píšou tady, že to je napínané stropu. Napínaný strop, to byste nikdy nevěřili. Aha, to je nevadí, tady je to odlep, děkuju. Čočku a fazul dostanete, kluci. Hned ti to dám, jak tě vidím, jestli budeš. Rýžu si nechám. To máme firmu LaFood, je to velká firma Menu Gold, která dělá tady ty zdravé výživy, tak od nich to máme. Takže to dostanete, abyste neschudli, ale abyste udrželi ty stejné výsledky. Čočku doma aj bez. Takže tady se posunem, tady nám udělejte prosím vás prostor, aby tady mohli chodit moji spolu raz, dva, tři, no, jak se to jmenuje, spolupomocníci. My budeme za Aničkou předávat diplomy, víno, Olinku budeš dávat a potom budou zvláštní ceny, jo? Každý dostane k tomu nějakou taštičku. Máme ty děti ty taštičky vybrané, Ani, víš, které jsou? Děti, to jsou tady ty papírové, že? Ano. Takže začínáme čím? Můžeme jít do toho? Prosím fanfáru. Tam tarada, tam tarada. Tak, nemáme nějakou? Nemám, napříště se nachystám. Hele. Tak máme jenom brky, kytáru, také 4 tóny nějaké. Tam tarada. Jestli to umíš, no? Živá hudba. Tak to je super. Vašku, Vašek Jurák, pojď s náma dávat ceny. Mirečko, oni ještě tady nejsou dostatečně dost lidí, je? Tak jdem na to. Čas vypršel. Čas vypršel, já budu ve stínu, jak se říká. Vítám vás na vyhlášení dnešního závodu. Ještě máme stále jednoho závodníka na trase. Už je v cíli. Už přijel? Kde je? Tam ten je poslední závodník. Tak my gratulujeme poslednímu závodníkovi, jaký zněl čas. Čip si vrátil. Přečti mě to. 4:02. To nebude. Je tam 4 hodiny něco napsané, ale 20 nebo 50? Úplně ten první nahoře. Bude tak 30 něco. Nemáte někdo ten dalekohled na přitáhnutí? Pavel tam stejně tak... 4,36 zhruba. 4,36 řekneme, že zněl. Pavle, přepiš to, jo? 4,36. Takže, kde mám ty diplomy na to vyhlašování? Nikdo to není zas. Tady jsme všetci. Takže bych poprosil na stupně vítězů. Začneme elektrokola na 1 kolo, protože vy byste všichni odešli. Takže na prvním místě je to elektrokolo, Ani. Tady jsou 2 první místa, 3 první místa, 4 první místa. Tak já vám to řeknu, máme to nachystané, takže jdeme od 3. Zdeněk Matýsek, 3. místo. Menšík Josef, 2. místo. A 1. Filipek Martin. Jeli jste na elektrokole, kluci? A jednu tady máme ještě na elektrokole. Moťovská Anna. A ještě tady je 2letý pan na elektrokole.
ale na toho nemáme diplom, ale chtěli bychom je všechny. Takže první, druhý ani můžete jít předávat. Tady jsou. Dostanete, kluci, víno, protože teď, když ho dostanete, tak už nemusíte čekat. Pane dvouletý, pojďte taky za klukama. Bohužel nemáme vypsaný diplom, oni na vás zapomněli, ale my vám ho dopíšeme. Pan dvouletý je nejstarším závodníkem, 83 let, jel na kole, nevím čas přesně kolik, ale i tak je to neuvěřitelné. Tak, a tady není, tak ta se dává do posledního a taky není, jo? Je tady, paní. No konečně, pojďte za něma, vy jste byla taky první. Takže musíte jít první na ten stupeň, no, spolu se budete dělit. Medaile máte, ty jste dostali všichni. Ne, oni nedali spolu, to je kategorie elektro, a byla jenom jedna žena, tak jsme ji dali dohromady s mužama, ona to má ráda, že? Je to tak. No, vidíte asi. A ještě ty tam si taky? A která to je? Tak ještě máme Valentovu Milenu, tak sejdi důle a půjdeš sama s Valentovou Milenou. Tak vyfoďte se jenom sami muži, prosím ještě jednou. Bude se opakovat ceremoniál, jo? Takže teď muži elektro na jedno kolo. Tak je to správně. A teď budou ženy, na elektrokolech jsou dvě. To já jsem totiž říkal, abyste mě řekli hodinu po dojetí posledního, jestli jsou správně výsledky. A nikdo nedošel. To nevadí, takové malé drobnosti se můžou stát, to se nic neděje, vína máme dost. Diplomy dopíšeme, jo? U stánku. Takže dvě ženy víno mají, medaile dostali, diplom dopíšeme posléze. Ale musí si proč dojít tam na stánek, oni tě napíšou. Tak ani co dál. Takže musíme vzít mladší žákyně, to jsou ty dárky vlevo papírové. Je Gecová Gita na prvním místě, 10 až 12 let. Ano. Taštička pro děti se nachystala, našla se. Ty jsi byla asi sama, jako mladší žákyně, že? Cyklo Kyjovský, to bude tým Kyjov. No, takovou taštičku a ještě nějakou jinou, ani tady ta. To je město Buchlovice, budeš číst knížky a pohádky o... Není, tak to já teď dej Menu Gold. Ale můžeš dostat cokoliv. Takže děkujeme moc krát. Tak teď tady máme mladší žáci. A je to tady první, druhé, třetí. Tady ten. Jo? Loubal Jakub na třetím místě. Dlabaja Adam. Miller Metoděj. Je to tak správně? To nevadí. A kdo je první teda? Kdo je první? Druhý, třetí. Protest jste nedali hodinu po závodě. No jak to bylo? Měřínský Tobiáš. Měřínský je první? Jo? A kde máme Měřínského Tobiáše? Oni se přiznali. Oni se znají. Měřínský Tobiáš byl tam sám 2016. To je žáci starší. Ale on tady stejně není. Kdyby to byl, tak by přišel. Takže se vyfoďte, kluci. Víno vám nedáme, protože to by vám vyzrálo moc. Diplomy vám dá Anička. A kdyby byl někdo to chtěl přepsat výsledky, tak to klidně můžeme anulovat. A vyhlásíme. Ženy, žáci, hlavně se usmějte na fotografii. Aničko, stupni si vedle nich, takový mladí kluci, ne? Nejsou. Tak jdeme dál. Takže 13 až 14 let starší žáci. Na druhém místě Stehlík Daniel a na prvním místě Plášek Marek.
Plašil. Jsou tady oba, jo? Jsou. Dneska už vám bylo 53 obálek, které budeme vyhlašovat, abyste věděli. Dobře. Časy bych vám řekl, ale nemám to tu napsané, tak se podíváte na internet. Takže teď tady máme ženy 15 až 29 korun. Na prvním místě Janásová Beáta. Jansová, pardon. Ano. Já jsem ti to spletl. 15 až 29. To máme ženy dvě, to jsou 30 starší. Kolik má let? 16? 14, no, gratuluju. Tak, teď máme ženy dvě. Na druhém místě Dlabajová Zuzana a na třetím Matýsik Kateřina. Na prvním Matýsik, Dlabajová na druhém. 30+. Tady Olinek se ptal, jestli už jste plnoleté, jestli můžete dostat víno. Jste plnoleté, jo? Já radši, ať bychom věděli, víte, jak to je dnešní. Ano, a ještě dostanete obálku, holky, vy už jste plnoleté, tady ještě... Počkej. Tady dáme ještě obálku. Ještě stojte. Máte první poukázku na ten strop, na ten plátěný, nebo jak to je, jak napínací. Ano, správně, tak je to nejlepší. Takže tady máme ještě další skupinu. Jsou to Muži 15 až 19. Dvouletý Adam, třetí místo. Procházka Matyáš, druhé místo. Macůrek Filip, první místo. Kluci, přiznejte se, kolik máte let. Máte už víc jak 18? Oba dva? Ten ještě ne, tak jeden má a druhý dostane tašku. Kdyby se přiznal, mohl mět flašku. Tak máš tašku. Kdyby se přiznal, mohl mět flašku, tak má tašku. A ten třetí není? Tady ten není, druhý. Nějaký zástupce za Procházka Matyáš. Na stupně vítězů, kdo půjde za Procházku, není? Dostal by víno za Procházku? Dám víno. Anička jde, pojď. Tak kluci, díky. Tak teď máme M2 kategorie. Takže muži 20 až 29 let na krátkou trasu. Merta Kamil na třetím místě. Dvouletý Filip na druhém místě. A Mana Michal na prvním místě. Já se tě chtěl, no, tak já natáčím. A první není? Mana Michal. Jak? Mana Michal. Mana Michal, není nějaký zástupce za Michala Manu? Není, Lubošu, jdeš za panu Michala? Nejdeš. Ještě musíme zbalit stany, ještě musíme zbalit bránu a všechno. Není, nikdo není zástupce žádný, uděláme fotodokumentaci, klubci, stupněte si na první, na druhé, ať to máte každý zvlášť, no. A bude to. To dáváme prvním přeháním.
Dobře, děkujem. Takže potom máme tady M3 muži, 30 až 39, Bříha Aleš na 3. místě. Na 2. místě Leoš Marek, Leško, já to přehazuju, já jsem dyslektik, dysortografik, tak pardon. A Kaštánek Martin na 1. místě. Není tu nikdo? Už jdou. Jo, že zapne normálně foťák a ty jsi dal přímo na sdělení na... Což není to jedno, se ti pomalu trochu zoomnou. Kluci, poukázka platí na 1 rok na strop, aby byla udělaná. A musím zjistit, kdo byl na jedno kolo nejrychlejší s časem. Vy jste to taky vy, nebo ne? Nevíte? To mě Pavel Žák ještě jich potřeboval vyhlášení 3 nejrychlejší na 1. kolo a 3 nejrychlejší na 2 kola. Tak kluci, děkujem. Tam ještě zanesu, jo? Takže muži 40 až 49. Na 28 kilometrů. Takže na 3. místě Čevola Oldřich. Čevora. Na 4. je můj bratr Roman Pecvalský. A na 2. je Kroča Michal. A na 1. ten vám vypekl rybník, Matuška Zdeněk. Je Pecvalský na 4. místo, tam bramborovou, dostaneš flašku ode mě. Nejdeš. Pane Čevola, může vedle vás jít bratr Roman? Může, že? Jdeš tam, brácha. Ne, brácha, 4. místo tam je, že? 5. nevím, kdo byl. Ale mohl být, je to závod Pecvalskýho, nejdeš, jo? Anička půjde s tebou, bude vás tam víc. Kluci, děkuju. Možná půjdete ještě jednu, protože Pavlík mě tady donesl celkovou výsledku. Děkuju, slečno. Tak a teď tady máme vyhlášení M5 muži, 50 a starší to vychází asi. Takže na 3. místě Hykl Karel, na 2. místě Chyba Libor, Lubomír, já to zase nečtu, a na 1. místě Novotný Michal. Jasný, to my nebudeme vědět, že to nejsi ty. Běž si stupnout a nic neříkej. Já jsem Novotný. Říkal, že si uděláme, ale nemáme tam všechny. Děkuji. Čau. Ano. Aničko. To jak to není vidět právě. Aničko, já už jedu. Tak kluci, děkuju, to je tady z kategorie 28,5. A jinak, kdybyste chtěli vidět, tak Novotný Michal, Dimitri Ždánice, jel čas 1:19, jestli bych ho poprosil ještě. První 3 z krátké trasy. Novotný Michal, Macourek Filip a Kaštánek Martin. Tady ty 3 bych chtěl ještě vyhlásit znovu. Jste tady? Aničko, první dostane Mičku Kárchr, druhý dostane něco a třetí dostane taky něco. Jo, dejte jim, vyberte linku. Co budete chtět? Něco z té bedny. Anička ti řekne.
Takže bychom chtěli ty první 3 na krátkou trasu. Novotný Michal, Macourek Filip a Kaštánek Martin. Jsou pryč? Jste tady? Novotný Michal, ano. Dostaneš míčku, Karcher. Ale nemusím mu to říkat, že ne? Macourek Filip. Ještě. Druhý je tady někde? Můžete. Jestli tady je Macourek Filip, tak může být i Macourková. Klidně, tam běž za něho. Počkej tam mladýho, ano. Běž tam ty. Všechno dejte. Dostanete každý kilovku rýže, dej každý od každého jednu. Menu Gold, to je jako největší vítěz, abyste věděli. A tu jednu míčku bychom potřebovali, marmeládku. Ano, prvnímu Anička už nese. Tak Anička má pro všechny, ona už nese. Ano, to jim taky dejte. Druhýmu, třetímu, Anička to dá. Menu Gold, vy jim to dáváte po tabech, jo? Ty vole, já si myslím, od každého dostanete jeden, ty vole, to nevadí. Aspoň budete vařit čočku. To máte od firmy raz, dva, tři Menu Gold. Jak se jmenuje ten náš kamarád? Tonda, Zapletal, Antonín, Lafood, Nerakonice. Od Menu Gold a od firmy Karcher máte míčku na mytí. A na největší a nejdelší trasu budete mít od firmy Juvacyklo, nejlepší trasy. Byli jste na 2 kola, jo, kdybyste věděli. Takže to je vyhlášení 3 nejrychlejších závodníků na krátkou trasu. Děkujeme. A teď se pustíme na trasu na... Tím pádem všichni z krátké byli vyhlášení, kdo byl. Není tam nikdo, kdo by nechyběl. Není nějaký protest. Je to dobře, jo? Potom to dítě. Pan Měsíček ještě není vyhlášen na 1 kolo, nebo na 2 jel? Z elektrokol. Na 1 kolo, pane Měsíček. No, diplom vypíšeme. Jestli byl první? No asi jo. Na elektrokolech. My to tady máme napsané, ale jsi tam vyhlášený. Pojď nástupně vítězu, dostaneš míčku Karcher. Ne, ty jsi byl první, dáme ti. Běž si, tam stupník byl s prvním. Ano, dejte mu víno, dejte mu cedulku, to nás nezajímá. Tento pán nám tady zařídil míčky pro celý závod, věnoval nám 3 mící linky od firmy Karcher. Tak mu dejte ještě aj, dejte mu 2 pytlíky rýže ještě, prosím vás, Vašku, zanes mu to. Ty mu dej tady mrkvu a dostaneš všechno, aby si něco dovezl od nás. Protože my jsme na tebe. Anička ti dá taky knížečku z Buchlovic, abys mohl dětem číst pohádky. Jo, je tam pohádky pod Buchlovem a kolem Buchlova. A děkujeme za mytí kol firmě Karcher. Tak a teď tady máme ženy na 57 kilometrů. Takže na 2. místě Šilhánková Natálie. 15 až 35 let, takže to můžeme dávat víno. A na 1. místě Tannerová Karolína. Jste tady, holky? Oni se znají, oni vědou. Tady je, Tannerová tady je, to tam A už jsem vám to skoro nedal. Nejím takým, ty jim budeš dávat mrkvu každý, jo? A rýžu. A pytlíky si vem tady knížku Buchlovic první dej třeba. Tam, máme všeckýho dost. No, dej. No, jasně, motivace musí být rádiový Třetí bohužel nejela, takže jsou jenom 2. Jo, abyste měli důvod. To máte rýžu, abyste mohli doma partnerům nebo manželům vařit, abyste věděli. To je ta firma Menu Gold, jo, abyste věděli z těch Karcher, že odjíždí, tak mu máváme a děkujeme. Všechno v pohodě, diplom zvíhli vyfocený, ale se moc netváří ta z toho Dakonu. Ta první. Tak jo, děkujeme, holky. Ženy nad 30, ženy 36 plus.
abych to řekl správně. Kohnová Lenka na druhém místě, Zemánková Kateřina na prvním místě. No jo, a ještě potřebujeme... Ne, může vydat aj kuskus. Kuskus ještě je tam, holky. Máme i kuskus, burgur, kuskus. Vy máte dobré zuby. Si vem, co chceš. To nevím, to je pro děcka. Jo, to vem tam to bylo pro děcka. A tam je to ještě víc, tak si běž vzít. Počkejte holky, ještě dostanete na vaření pro kluky. Jo, Menu Gold, oni říkali, že totiž mají hlad, aby neschudli, tak ještě dostanete pytličky, sice to není Menu Gold, ale je to město Buchlovice, abyste věděli. A pak ještě holky bude nejrychlejší žena na 57 kilometrů, kde jsou finanční odměny, a nejrychlejší muž na 57. Pavlíku, to bychom taky potřebovali ještě. Mám si z toho vytrhat to? Tak já se na to budu muset podívat. To jsou finanční odměny. Takže muži, junioři 15 až 19 let. Na třetím místě Prágl Šimon. Na druhém místě Tříska Adam. A na prvním místě Schneider Jakub. Kluci, přiznejte se, kdo je víc jak 18 a kdo je míň. Tříska Adam. Čau, děkuju. Děkuju, kluci. Tady dej vždycky dopředu. Tak ještě tady máme ženy. První 3 finanční odměny, jestli byste mohli přijít znovu za nama. A víte, jak jste byli první 3 na dlouhou? To byla Zemánková Kateřina, první, potom byla Kohnová Lenka a Šilhánková Natálie třetí, je to tak? Holky, první 3 na nejdelší trať. Tady to. Já jsem byla první na to. Ty jsi která? Tanerová Karolína. Ona byla přede mnou. Tanerová Karolína. No, Z1, on to tady blbě napsal. Vidíš to, no to já nemůžu. Já potvrzuju, že byla první. Aha, jo. Takže nemáš 3 litry, jo? Pavel, taky tak, když to 3 Ne, byla první, rozhodně. Takže tady jsou obálky finanční. Na pódium ne. Ženy. A to je na dlouho. No, tak říkej. Parádně zjela. Ne? První Tanerová Karolina na prvním místě získává 3000 korun od firmy Amtech. Potom, to mě nedám, to bude dávat vaše, víš? Nedám. Druhá je Zemanová Kateřina. Zemánková, pardon. A třetí Kohnová Lenka. Mě to dávají ze křiva, tak ty teda oni te obrali, pojď. To si dáváš ty. Ženy. Však dál může. Tady máš první, druhý, třetí. To máš tady ženy napsané. To mám holkám podat. Ano, to rozdejí. To vína jak moc? Nebo už rané večer? Tak jim dej přímo, ale na klasy tam se tak. Ale obálečky. Neber ty úplatky, že byste skončila ještě Jo, jo. závod, ať pěkně závod. Ještě holky, já bych vám ještě něco dal, jestli vydržíte, tak my si tady jenom přebereme ceny a něco vám ještě donesem, jo? Ještě počkejte. Máte myčku doma třeba, slečno? Umýváte něco? Ne, na Karchere, vole. Víš, tak jednu jí vem. Brýle jsou pro prvního.
Ano, takže vemte tam, ještě vydržte, vemte tam jeden karcher, oni vám ještě donesou holky, oni totiž neví, že jste byli nejrychlejší na nejdelší trasu, takže dostanete něco. To vaření už jste dostali před chvilkou, že? To už nechcete. Tak dostaneš třeba myčku, budeš mít myčku na uvidíš, oni ti donesou myčku a budeš si stříkat kolo doma. A ještě tady máme nějak moc poukázek. To je komu? První? První. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A tady raz, dva, tři, čtyři, ještě počkejte. Ještě máte poukázku na nový strop, abyste si mohli doma udělat. Děvčata. Tak. A měli jste být na fotce, no, s kárchlem. Vyfotil to někdo ten kárchl? Máme to vyfocené. Tak teď jdeme na muže 2. Takže na 3. místě 20 až 29 let Jansa Mikuláš. Na 2. místě Kurečka Ludvík. A na 1. místě Rakus Ondřej. A Rakus Ondřej je i první celkově? Je i první celkově. Tak to můžeme zrovna se podívat. Rakus Ondřej je první celkově. Tak kde je Vašek Jurák? Vašku Brýle za 5000 korun má první. Ten je první, tak to je. Tak jo, tak potom ještě. A to jsou oni. To je první M1 a pak ještě vás vyhlásíme jednou, jo, kluci? Ty, Vašku, počkej. Pak ještě bude na závěr, aby počkali, oni by jinak utekli. Máme 6, 5, 4, 3. To je podle kategorie a pak budeš vyhlásený ještě celkově, protože ty jsi dneska bomby. Že jsi jel bomby? Já jsem tě fotil a natáčel, všiml jsi z ně? Ještě neutíkej, ještě dostaneš finanční odměnu. Takže kategorie M3 30 plus 39. Takže na 3. místě Roman Bulejko. Na 2. místě Pavel Žák a na 1. Michálek Miroslav. Je ten Pavel Žák? Někde jí guláš asi. A ne, je tady. Holky, vidíte, kdyby byl teďka na 1., tak se tam snívli, že na 2. tak vás nevezme. První bude ještě strop, ať má taky radost. Ještě dostaneš strop, abys měl doma co spravovat, koupelnu třeba. Takže máme kategorii M4 40 nad. Na 3. místě Pezajan. Na 2. místě Kropáček Radek a na 1. Štuler Roman. Já jsem to nechal, až ten mobil, vole, kurva, v autě do píče. Kdy? Teď. To asi zkusím ještě nějak asi oběr volaje. Oldo, my jsme ti chtěli dát víno, pojď zpátky. Tak já ti dám myčku, vole. Čau. Kluci, děkujem. Tak a teď tady máme 50 plus. 50 až 59. Kohoutek Pavel na 3. místě. Na 2.
Klík Jaroslav a na prvním Roubíček Lukáš. A na závěr budou vyhlášeni 3 nejlepší závodníci na dlouhou trasu. Finanční odměny 3, 2 a 1 tisíc korun. Ještě kluci dostanete rýžu. A potom máme M6. Takže na prvním místě 60+ je Jan Šesták. Ano, jenom jeden. Jeden první 60+. A teď vyhlásíme poslední kategorii, která může být. A je to celková kategorie. Celková kategorie nejrychlejších závodníků. Takže na prvním místě Rakus Ondřej. Na druhém místě Michálek Miroslav a na třetím místě Žák Pavel. Vašku, pojď si to předávat. Tak oni už vynási měli všetci 3. Tady jim dají 3 tady. Tak máme 3. Vašku, pojď sem. A Vašku, ten putovní pohár, Vašku, tam je putovní pohár, ten musíme vzít, aby se ten napsal, tady ten náš nejrychlejší závodník, protože to je jediný, pan Žák, vy dostanete přilbu. Dej nějakou menší pro děcka. A dejte jim ještě víno, ať se ožerou kluci, Olinku, tak jim dej. Aspoň budou pomalejší příště. Rýžu dostane taky. A kluci chcou rýžu? No nezí. A kluci, chcete i ty finanční odměny? Nebo ty nechcete? Já tady mám schované v batušku. Když vydržíte, tak já vám je předám, ty finanční odměny. Nebo Vašku, ty? Vašku, jdeme předat finanční odměny. Vašku, předat finanční Odměny první, druhý, třetí vyhrává 3, 2 a 1 tisíc korun, na které byl vypsaný závod. A já se s vámi jdu vyfotit s mojí dcerou. Anička jde naplevo, já jdu napravo, je to tak dobře? Já tady mám Aničku. Tak. Sýr. Všechno v pořádku? Tak bych chtěl všechny závodníky pozvat na občerstvení, kde máme tady červený stánek a máme tam spoustu ovoce. Všem bych chtěl poděkovat a chtěl bych vám všem oznámit, že v žádné vodě nebyla nalitá slivovice, abyste jeli rychleji ani pomaleji, jenom nádoby, do kterých byla daná voda, tak předtím sloužili na slivovici, tak možná to bylo trochu načichlé, tak nějací tady místní spoluobčané říkali, že jezdíme na slivovicu, což není pravda. A chtěl bych poprosit celý tým mých pomocníků, kdo tady všechno je, takže Beďo, tvůj tým, startovací, všichni pomocníci, kdo nám byli značit a nebyli, kdo tady je, Zdeňo, zavolej sem všechny, Pepu, a chtěl bych se s váma vyfotit. A strýček, pojď taky, strýčku. A my se oceníme. Co, Ani? Pavlík Kristýnek, pojď taky.
Všetci, kdo jsme tady na to přidělali nějaké dílo. Pan dvouletý, mají se jít s náma taky vyfotit. Vašku, pojď, jdeme všichni. Tady, raz, dva, tři, pojď taky, Danuško. Všichni, kdo měli co spojené, jenom kousek s okruhem tady, ale ne, my to máme tady MTB Maraton. Zdravotníci, vy jste nám pomáhali. Honza tam jí, nebo kdo to tam jí? Tam je ještě ta tvoja. Raz, dva, tři. Sousedo ze Žeravic, pojď za náma. A všichni bychom potřebovali, jestli Mrkva, ty jsi tady byl taky s náma, pojď. A kdo tu ještě nebyl? Pohár je putovní a putovní pohár musí vrátit ten chlapec. Pohár je putovní, budeš na něm mít napsané pouze jméno. Všetci navrch, vem, strýců, pojď za náma, Zdeno, pojď. Všetci dostanou víno, i ty tady s náma. Někdo ti to ocení. Kdo nám to sem donese? Děcka, všichni, ať tam neběhá Olinek, zaběhněte si všichni pro víno, co tam je na zemi. Ne, teď, ať máme fotku, pak už nebude. Leničko, ty to pojď taky sem. Leničko, pojď. Za náma. Raz, dva, tři, Peťa nás vyfotí a pak bude taky za náma. Jožko, pojď. Pojď sem za náma, když byl na občerstvovačce, dělej. Tady tento je, co hraje. Rozeberte si vína, máte tam památeční skleničku, tam jsou ještě další. Zdeňo, ještě ven další, Bedi, dej. To není něčí, když to tam leží, tak to je moje. Vašek si vezme víno, všichni. Každý někoho oceňte vzájemně a jde sem za náma, taky se vyfotit, byla na občerstvovačce. Dělej, pojď. To je ta, co byla na občerstvovačce. Ten je můj, vole. Zdeňo, ten je pro mě, vole. To má místo vína. A prosím vás, doneste mě jednu tašku Antech, ať to nevypadá tak blbě, ne? Nebo ne? Tak nemusíme, to nevadí. Ještě nefoďte. Tady máš jenom. Černou mě dej, já si dám tady na klin. Černou, já chci. Černou mě dej, to není vidět. Ukaž to, sem budem píšet. Beti, peknem tu tady. Tak jsme tam všichni, aspoň nebude vidět pupek. Taky ne. Kdo chybí, tak bude příště na fotce. A Miri, kde je Mirka? Mirka, kde je Mirka? A s kým jsou? Tak ať si chlastaj. Děkujeme všem, kdo bude se přidat tyšuje. Pojď Miri, no, vyfotit se s náma, pojď. Znovu, Lení, ty máš to staré. A kde je Honza? Honza Ježovský, kde je? Honza Ježovský tady není? A Michal Petřvalský? Honza Krytinář, není tady? Ne, Krytinář. Zavolat ještě nemáme Lenku a spolek, tak na fotku. Prosím tě, už tady umřu vedre. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, konec! Tak a teďka, že kdo nám pomůže se stane na fotce? Všetci jdou. Všichni jdou. Ne. Do mojeho nebo do tvého? Do mojeho. A Zdeňo.